Číselný obor 0 až 100, strana 3, cvičení 5. Přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si slovní úlohu. Na soutěž se přihlásilo 86 žáků. Kvůli nemoci se 5 žáků odhlásilo. Kolik žáků se zúčastnilo soutěže? Jdeme na to. Vypíšeme důležité údaje. Přihlásilo se 86, to jsme našli tam. A i hned znázorníme: 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Rychle dopíšu desítky, abych si to náhodou nespletl. Kolikže to mám? 80 a mám mít 86? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Odhlásilo se, byli nemocní a odhlásili se 5 pět, pět žáků 5. Pět. Takže pozor, co budu škrtat? Desítky nebo jednotky? Jenom jednotky pět žáků ne 55. Jeden nemocnej, druhý nemocnej, třetí nemocnej, čtvrtý a pátéj nemocnej. Tak, vypočítáme 86. Mínus, protože nepřišli. Minus pět nemocných žáků rovná se 81. Přečteme si ještě jednou otázku. Kolik žáků se zúčastnilo soutěže? Odpovíme, soutěže se zúčastnilo 81 žáků. Píšeme velké písmeno na začátku je sou. jsou. Jsou tě. Že? Pozor tě. T s háčkem. Že? Také háček. Se zúčastnilo. Jak se to píše? Tady to má napsat. Je, pozor, tam je čárka, ne kroužek uprostřed. U Takže z, zúčastnilo s čárkou nad U. Z, z, U, ča t, ni, něměká souhláska, na měkké i, lo. Takže pozor, abych tam měl všechno s lo. Tak, co jsem to vypočítal? 81 žáků. Žáků. Dopíšeme znamenka za ku. Ž, žáků. Dlouhé U na konci slova s kroužkem. Tak a nezapomenu tečku. Máme všechno? Znázornění, výpočet, napsanou odpověď. Tak se dejte do práce.